Takže morning lidi, po 12. jsem absolutně nespal, protože vám ukážu, jak vypadala tahle noc. Dik. 1, 2. Kde je pružina? A teď jsem vstal, půjdu si zacvičit a pak uvidíme, jestli už jsou tak koci vzhůru. Takže se vidíme po cvičení. Čau lidi, máme 12:35. Já a Jiří jsme právě vstali z postele a jdeme na oběd, no. OK, takže jsme na obědě, jak můžete vidět, zase fresh, kluci to mají zase po svým. Takže pokud zrovna jíte, tak dobrou chuť a... Jsme chtěla jenom jebat, taková dobře věděla, že jsem se zamiloval, že jsem to myslel vážně to, co jsem mi říkal. Zajímalo by mě, jak se ten kluk váží tebe, jestli je na to hrdý, že stará se mu jebe. Mohli jste se zaplet jednou děvkou, kterou bych musel zabít, hej, ty kurvo, hej, však jenom počkej, no mě vykouříš, však ty uvidíš. Takže konečně už máme všichni dobrou náladu, už i Dalibor se směje, takže vyrážíme do města, jdeme si smít zase nějaký rupees a dneska bych si udělal takový pohodičkový den a pak večer. Večer to bude zajímavý, takže buďte s námi u toho a mizíme v cizině. Takže lidi, právě teďka zamíříme do té směnárny, která se nachází právě tady. Nám podle mě zase něco chybí, takže... Jo no, Pojď říct, kolik si věříš? Nevěřím. To bude málo. 2362. Kolik si věříš? Počkej, řekni. já nevím, já to... Dáš víc za Jirka, takhle řekni. Ty pičo, to nevím, OK. Nice. Bude capák. Ty 1903 lešťa. Bro. OK, takže právě jsme tady byli v nějaký pekárně nebo co. Koupili jsme tady něco na ochutnávku, nějakou pizzinku pro Dadu, nějakou sírovou placku. Koučku, hodně na koučku. Chutná to jako rohlík s tím se sírem. Sírový rohlík s hodně síru. Takový lepší sírový rohlík, no. A za 3 rupees, nebo co to je. A pak za 3,5 rupees, což je kolik? 50 korun. No, 100. No. Takovýhle kusy pici, za pajdu. Hodně dobrá pizza. Je koučka, tak výborná. Za 50 korun takovýhle kus, bomba. Co na to říkáš, na tady ten obří slice of pizza? A je to dobrý, dobrá pizzinka. A chutná mi to jako bylo trošku víc než ta pizza na hotelu, protože to má actually chuť v tom rajčatovém základu. Ty těsta jsou po piči, miluji sír. OK, lidičky, takže právě míříme na rybičky. Za mě je to týrání zvířat, ale kluci to mají rádi. Takže já tohle to nepodporuji. Jak vlastně půjdeš, píčo? Koupíme pončo. To už je jasný. No, masáž je happy ending? Jsi si zeptal? No, A co ona? nic. Ty se jí nemůžeš ptát venku, musíš to vevnitř. Aha. Jiřímu jsme chtěli sehnat nějakou masáž s happy endingem. Je to ještě pořád v možnostech. Vidíme no, jestli to někde vyjde. Ale nechci, aby nás pojebali o všechny ruble, které máme u sebe, takže taky ošemetný, no. Viděl jsem to na TikToku, jsem se o tom trošku zjišťoval. Samozřejmě pro čistě chtěli toho si něco přiučit, ano. Tak, takže prostě směr rybičky. Mám plný ponožky věcí, protože nepoužívám kapsy. A právě si mám sundovat kvůli rybičkám akorát. Já jako nevím kam dám těch 20 drobáků, co mám v peněžence hozených. Peněžence? No, peněžence.
Jakože nohy mě bolí, ale že bych se těšil říct nemůžu, protože mám v píči. A kámo, nemám pro sebou tady, když mám nohy s rybičkama. Je to až jako nepříjemný místem občas. Prostě měl lehký nohy, ale šťast tomu vyhnout tím, že se na to vymluvil. Já jsem si řekl, je to v píči, no, strkat nohy. Já doufám, že mi narostou další 3 na tom. Hej, Lešťa, Dáda, hráči nebo sráči? Že si teďkon nepůjdete udělat náušnici. Hráč, kámo. OK, a abych byl trošku hodnej na vás, nemusíte dávat oba dva, dejte si kamenušky o to, kdo to dostane. One shot only, one opportunity. Kámen, nešky, papíte. Já mu to jdu zaplatit, Takže Tak jo. lidi, pojďte se podívat na Dalibora s náušnicí. Neboj na nás, to je rychlý. Kerka je horší, ne? Rychlý. To je ten uštíp, no. To je to roštík, ne? It was at this moment that he knew he fucked up. Ani o tom neví, že je tam. Vycházíme z tattoo shopu. Jo, bráško, dobrý. I can make a broke bitch rich, but I don't fuck a broke bitch. No, kam jdeme? Jedeme směr Kulečník a dále pokračujeme na bar. Bar. Golden break. He will throw everything at this. It's there. Okay, ball's in motion. Takže asi vás zajímá, proč nebyly záběry z večeře, no protože my s Dádou jsme šli trošku dřív, protože Jiří nechtěl, bylo mu špatně a prostě nejsou, takže nezjistíte, co jsme měli k večeři. Takže dneska bude podle mě docela záživný večer, pak se přesuneme teda do Vikinga a nemusíme být ve Vikingu, že jo? Můžeme se přesunout kamkoliv, takže lidi sledujte dál a pokud to video teďka skončí, tak jsme to fakt asi hodně v píči, no. Když je Jiří ožralej, tak vám řekne jenom moudro. Slíbil vám ho. Češi jsou jako trpké víno. Na začátku vám nechutnají, ale když budete cucat dál, jsou mega dobrý, kámo. Pojďte mi vysát péro. Oh no, gringe. OK lidi, takže právě jsme v ulicích, jak můžete vidět, je to tady extrémně přeplněný. A my míříme směr Viking Bar. Takže doufáme, že to tam aspoň bude nějak použitelný a bude se tam dát hejbat, protože co mi psal kámoš, tak prej se tam nedalo ani hejbat, tak doufáme, že to bude v pohodě. Uvidíme. Jiří, kam jdeš, vole? Ale musím ocenit Jirkovo schopnosti se prodírat davem. Protože jako takhle se prodrat dravem, kurva. Okay. Drž píči. Taky dlouho. Takže vidíme se u dalšího záběru nějakého skillu. OK, jdem si zkusit objednat první drink. Tím už mám v sobě 6. Takže právě jsme ve Viking Beach Bar. Objednali jsme si mojito. Uvidíme, co se bude dít dál, no. Takže lidi, tady vás z Vikingu. Pro další vlog. Potkali jsme tady Slováky. Potkali jsme tady Kábry Slovenska, takže dobrý. OK lidi, takže potkali jsme tady Slováky, totální feláci a zatím za mě super, dostal jsem drink a vidíme se v dalším střihu. Pičo, pivo! Yes! Tohle to je Mario! No jo, pičo. A tohle je Luigi! Takže bohužel tady končí záběry z dnešního večera, jelikož se nám ztratil kameraman, tak následně uvidíte. Tak tímhle s tím bychom se s váma chtěli rozloučit. Stojíme přímo před naším hotelem. Dáda, no na toho pořád čekáme, než se vyprdelí z postele, vlastně, jak by se dalo říct, jo. A doufám, že se vám vlogísky líbí, můžete nám tady hodit like a vidíme se zase u dalšího vlogísku. Na snídani. Takže čau. Čus.